Takže dobré ráno, diváci televize Kabátice, máme tady dnes opět houbařský speciál s Kristýnou Krajčovou a dneska v historii je to úplně poprvé, co jsme si opravdu přivstali. Já už jsem stavala teda asi za 10:05 a tady na místo na Staré Hamry jsme dorazili a je 6 hodin a 10 minut. A jelikož se nám hlásí, že hřiby opravdu rostou, taky jsme zvědaví, jak dneska pořídíme my. Takže za chvilku vás budeme informovat, co jsme v lesech našli nebo nenašli. Jdeme už docela dlouho, ale to mi schválně, protože že jo, nejsme žádné Bčka a takhle při cestě se nám tady ukázal krásný pravák, já se takhle k němu musím došplhat. Jo. Ne, pravák to není. Je to pravák. Aha. Je to pravák. Tady je to pravák. Ano, Kristýna by totiž měla už plný koč hořčáků. Sice jako párkrát ty hřiby byly, ale ukázalo se, že ono jako poznat hořčáka od praváka je pro mě docela oříšek, takže takový krásný velký kousek. No a my pokračujeme. Takže jsme zhruba asi došli na místo, kde jsme chtěli a po opravdu jenom 5 minutách v lese nacházíme fakt krásné kousky. Tady zrovna jeden krásný pravák se tady na nás vykoukl. Můžu si prohlédnout, že je úplně, tyjo, tak ten bude fakt super. Paráda. Takže hřibům se daří leto. Takže hřibům se opravdu daří. Jsme tady asi nějakých 20 minut a opravdu tyhle ty krásné suchohřiby tady je strašně moc. Prodrali jsme se až tady úplně na samý vrchol lesa. Já už jsem se malem, jelikož to nerada schovám do košíku, tak a je blbost to držet v ruce, a malem jsem se už jako probodla. No nicméně, můžete se podívat, jakého krásného praváka jsme tady našli a že ten teda je, já se ho teda vyndám a podíváme se. No tak, co říkáte? Ten je a je úplně zdravý, teda ukážu. Krásný hřibeček. Hej, a tady jsou další. Vážení diváci, teď jsme přišli do trochu jinčího lesa a hned po kousek od cesty, prakticky dalo by se říct, máme hned asi 6 nebo 7 kovářů na jednom místě. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, tady je maličký osmý a ještě jsem tady někde zahlídla devátého, ten nemůžu najít. Jo, toho mám v ruce. A tam je. Ještě. A tam je další. Jsme taky tady kousek na takové lesní, podél lesní cestičky. A už jsme tady našli asi 7 takových velkých praváků. Tady se můžete podívat, že to jako, že toto jako... To jakože je mega. A když půjdeme kousek dál, tak tady je hned další. A takže to vypadá, že tady chvíli v tomhle lese asi vydržím. Teď jsme na takové opravdu pořád, jdeme podél cestičky a opravdu to kousek od cesty a tady máme po sobě hned 5 krásných praváků. Musím dobře počítat, 1, 2, 3, 4, 5,
velkých. No. No Marku, co na to říkáš? Super. Málo kdy se tohle vidí. A Kristýna vždycky, Marku, 3, 4, 5, pojď to natočit. Tak jsme tady. Tak a jdem na to. Jdem na to. Ten je krásný, ten malý. Uvidíme, jestli bude zdravý vůbec. Ale je nádherný. Je nádherný. Jo. Vypadá, že dobrý. Tak obr. To je brdo. Slimák. Oblíbený. Tak co? Čistý, nečistý? Mám to ukrojit kousek. Zkusíme. Jo. Čistý. To je málo kdy, to je nádhera teda. Takže, super. Takže diváci, televize Kabátice, všechny vás zdravíme a my tuto hřibovou reportáž nyní ukončíme, protože už máme úplně všechny plné zásoby, co jsme tady měli, zásoby, zásobníky, koše, tašky, všecko máme plné a už jsme naběhali jsme asi celkem necelých 10 kilometrů. No a jestli nám to vyjde, tak určitě pojedeme zase, jak nám to čas dovolí. Takže to jsou naše asi prostě nejkrásnější ulovky, bych řekla, za celou hřibovou sezonu, co děláme tady tenhle ten, tyhle ty reportáže z lesů našich českých krásných. Tak se budeme těšit. Tak se budeme těšit. Někdy zase. Naschledanou. Čau.